Organizácii pro podporu obieti domáceho násilí, propagácii zdravého a ekologického životního stylu nebo ochranu lidských práv. Tyto a desítky dalších neziskových organizácií představili svou činnost na Fakultě sociálních studií Masarykové univerzity v rámci projektu Jeden svět. V řadách dobrovolníků byla i Alexandra Mateásková, pro kterou je Fakulta sociálních studií její alma mater. Před 5 lety totiž získala bakalářský titul z environmentálních a genderových studií. Jarmarku se zúčastnila, aby upozornila na to, jak jsou některé veřejné prostory pro vozičkáře nevyhovující. Předvedla, s jakými potížemi se každý den střetávají, a zájemcům umožnila si takový život i zkoušet na vlastní kůži. Já jsem se setkala s tím, že mi někdo říkal, že se rouhám, že se jako nemám, že se nemůžu být veselá, když jsem přece na vozíku a potkalo mě takový neštěstí. Hnutí a spolky neustále potřebují dobrovolníky. Proto si na jarmark přinesli náborové formuláře, petice, ale i pokročilé technologie. To vše, aby přilákali nové členy. My jsme ekologická organizace Greenpeace. Máme tady dneska na vyzkoušení virtuální realitu, kde se můžete podívat na Arktidu. Já jsem rád, že jsem to tady mohl navštívit. Já myslím si, že je fajn vidět tolik inspirativních lidí, jak se jako už mladí zapojují, a moc mi to líbilo tady. Jarmark neziskových organizací úzce spolupracuje s festivalem dokumentárních filmů Jeden svět. Tak tento jarmark je v podstatě také završení spolupráce neziskoviek a jedného sveta, keďže oni nás počas festivalu propagujú s tým, že často rozoberáme témy na festivale, ktoré sa ich nejak týkajú a ponúkajú nám okrem propagácie aj debatérov a podobne. A vlastne my im tuto dávame priestor nejak si získať dobrovoľníkov, osloviť verejnosť, predstaviť sa, takže preto to robíme. Promuni TV, Petr Uhlíř a Anastasia Kriušenko.